Jako každým rokem, tak i letos je předvánoční čas v Základní umělecké škole Hlinsko vyplněn koncerty, výstavami a dalšími akcemi. Již pátek 1. prosince se představili členové pěveckých sborů na rozsvěcení adventního stromu na Betlémě v Hlinsku, 3. prosince následoval adventní koncert v centru Jana 23. a v neděli 10. prosince na druhou adventní neděli se již po 6. konal adventní souborový koncert Základní umělecké školy v Hlinsku. Tato akce pravidelně naplňuje prostory multifunkčního centra, které svou kapacitou takřka nestačí zájmu rodičů a dalších návštěvníků ze široké hlinecké veřejnosti. Více než stovka vystupujících žáků se představila v programech 5 souborů, které na půdě školy působí a jsou vedeny učiteli Základní umělecké školy Hlinsko. Pěvecké sbory Hlásek a Melodia vedla Lenka Dostálová, flétnový soubor Jaromír Dostál, smyčcový orchestr dirigoval Ondřej Kozderka, dechový orchestr Ondřej Jehlička a pod uměleckým vedením Roberta Freje vystoupila rocková kapela Nesband. Velká žánrová pestrost programu od vážné hudby přes dechovku a jazz až po žhavou rockovou současnost publikum nadchla a koncert tradičně přinesl všem zúčastněným radost a příjemné odvedení od běžných každodenních pracovních povinností. V prostorách foaje multifunkčního centra si návštěvníci zároveň mohou prohlédnout práce žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy Hlinsko. S prací školy se veřejnost setkává pravidelně a nebude tomu jinak ani v tomto školním roce, kdy škola oslaví 60. výročí svého založení. Hlinsko!